Lukešová, tohle je moje další video soutěži Nyx Face Awards na téma přírodní božstva. Jako první jsem si nasadila černé kontaktní čočky a obličej jsem si přestříkala primerem od Nyxu. Vzala jsem si černou hubičku od Nyxu a Nyx Pro Foundation Mixer v odstínu White a ten jsem použila jako základ. Jako další jsem si vzala modrý stín, kterým jsem vykonturovala lícní kosti, nos a rozestínovala jsem i oči. Potom jsem si vzala stín v odstínu Hot Black a dokreslila jsem linie nad obočím. Gele na obočí v odstínu Black jsem si dokreslila obočí. Modrou tuškou v odstínu Sunrise Blue jsem dokreslila špičku nosu a následně černým stínem v odstínu Hot Black jsem dokreslila špičku nosu a nozdry. Vzala jsem si pigment od Nyxu v odstínu 07 a nanášela jsem ho na celé pohybové víčko. Černou linkou v odstínu Black Make Liquid Liner jsem udělala klasickou černou linku. Spodní linku jsem taktéž domalovala černou linkou a dokreslila řasy. A modrým stínem jsem dostínovala ještě spodní linku. Černou linku jsem také použila na dokreslení černých teček v různých velikostech a na některá místa jsem nalepila černé korálky. Pomocí tekutého latexu a vaty jsem vyrobila žábry, které jsem nalepila na boční stranu krku. Ty jsem přetřela bílým make-upem pro Foundation Mixer, potom modrou barvou, kterou jsem zafixovala modrým stínem a pomocí síťky a pigmentů v odstínu 07 jsem dodělala šupiny. Na střed rtů jsem nanesla tušku v odstínu Black Bean od Nyxu a leskem na rty jsem pak rozetřela do ztracena. Od Nyxu jsem si nalepila umělé řasy. Pomocí papírku a tekutého latexu jsem si vytvořila blány, které jsem přetřela temperou modrou. Nalepila jsem si umělé nehty a dotvořila jsem šupiny na rukou.